Slavnostní mše svatá k uctění svatého Víta, sloužená kardinálem Dominikem Dukou v katedrále svatého Víta Václava a Vojtěcha, byla důstojným připomenutím tohoto světce. Ale je to ukázka prostě i pro dnešní dobu, že dospívající mládež, ať je to chlapec nebo děvče, nejsou na okraji, ale mohou se stát do jisté míry výzvou a určitým příkladem. Svatý Vít byl jedním ze 14 pomocníků, z nichž každý svou přímluvou mohl lidem pomoci od různých nemocí. Byl také uctíván jako patron domácích zvířat a ochránce proti bleskům a také je považován za patrona mládeže. Myslím, že i po těch tisíci letech a 700 let od Karla IV. Vít nám všem pořád má co dát. A já věřím, že nejenom nám, ale i hlavně mládeži, aby prostě se choval tak jako on a aby mládeži byl příkladem. Víte, ono u svatého Víta, stejně jako u všech ostatních svatých, je třeba hledat tu inspiraci ne v jejich svatosti, ale v jejich lidskosti. Hodnoty, v které věříme, prostě nejsou dány jednou provždy. Že to nejsou hodnoty, které nám byly kým si seslány a my si jich jenom užíváme, že to je mnohdy opravdu velká oběť, je za ně bojovat a prosazovat. Dnešní mladí lidé by si měli z odkazu svatého Víta vzít za příklad jeho zápal a obětavost při prosazování svých myšlenek. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.